Čeká. Ofice! Kurva! Odsaďte je, kurva! Zabíjej! Co to vy sedu, vole? Jirko, ale ty každýho jebeš a sám hraješ úplný hovno, ty vole. Hraješ úplný hovno, ale hlavně, že furt všechny jebeš, vole. Ještě jsi neměl jediný balón, ty vole. Ty tady nebyl jediný balón, co neměl, kurva. Ale kurva naši Jure! Kdo to byla, Jiřino? Do prdele to kopni. Vyhávíte se a jejte fotbal. Ty vole, ty seš posral. Ovce, ty seš takový kreten, ty vole. Ale taky hovno, všichni. Teď jdeme s doudlevama, vole.